A na další zápas 10A se připraví soutěž Martina Jura, Jorgo a Jorgo a 75 kg. To je finální duel na váze 75 kg. Vidíte, že bohužel to, co platilo před více 20 lety, že full contact byl hodně osazován, tak nyní je to skutečně disciplína z toho plného kontaktu, která je obsazovaná spíše méně nebo skoro vůbec, protože drtivá většina kickboxerů zápasí v disciplíně K1 nebo v low kicku. Samozřejmě kombinují s tajským boxem. Okamžitě po srdském rengu, děkuji. Pane Jiří Volač.